Kostel svatého Jakuba staršího v Boskovicích pochází z doby kolem roku 1500 a jeho stavebníky byli Ladislav z Boskovic a jeho manželka Magdalena Berková z Dubé. Kostel byl vybudován v pozdně gotickém stylu. Byl od počátku trojlodní, měl dvě věže a tři vchody. Další majitel panství Krištof z Boskovic vzhledem ke svým dluhům Boskovice prodal – a po krátkém vlastnictví Ederu ze Šťavnice se Boskovice dostávají do rukou Morkovských ze Zástřizo. Město přebírají v zuboženém stavu, neboť roku 1566 je postihl ničivý požár, při kterém zhořelo asi 80 domů, fara, škola a těžce byl poškozen také kostel. Byla opravena střecha kostela. Strop byl opatřen valenou klembou a vyzdoben freskami místního malíře Jiřího Františka Třísky Jurného. Hned první z rodu Morkovských Jaroš Morkovský ze Zástřizl nechal v kostele zbudovat kryptu, kam byl roku 1580 pochován a o tři léta později i jeho žena Johanka Drnovská z Drnovic. Václav Morkovský starší ze Zástřizl nechal zbudovat na severní straně kostela věž vysokou něco přes 60 metrů, která byla dokončena až dva roky po jeho smrti, a to roku 1602. Za Morkovských byl kostel vybaven krásnou, kovanou, renesanční kazatelnou a také byl zazděn severní vchod, kterým do kostela foukal studený vzduch. Na místě vchodu byla zbudována Loretánská kaple, zasvěcená paně Marii. Za Dietrichsteinu došlo roku 1772 k dalšímu z mnoha požárů. Kostel byl tehdy velmi poničen. Zhořela střecha, rozstavily se zvony, nejvíce poškozena byla severní věž. Ke zhotovení nových zvonů byl použit kromě rozstavené zvonoviny i kov z mosazných a cínových rakví morkovských, k čemuž dala souhlas Olomoucká diecéze. Vrchní díl severní věže musel být celý rozebrán. Výška věže byla snížena zhruba o třetinu a vrchol věže byl osazen jednoduchou stanovou střechou. Později byla věž z bezpečnostních důvodů podepřena dvěma kamennými pilíři. Roku 1839 Dietrichštejni nechali zbudovat novou zákristii na jižní straně kostela v novogotickém stylu a nad ní panskou oratoř. Zásadní úpravy kostela proběhly v letech 1845 až 1847, kdy byl prostor kostela prodloužen západním směrem o 4 metry. Byl zbudován nový třídílný kůr, zrušen jižní vchod, přesunut rovněž na západ a místo původního vchodu vznikla kaple nejsvětějšího srdce páně, která po určitou dobu sloužila jako kaple křtící. Úpravy kostela probíhaly pod dohledem profesora Vídeňské umělecké akademie Andrease Šrota. Znovu byl kostel vysvěcen 7. listopadu roku 1847, a od té doby je v kostele svatého Jakuba 7. listopad slaven jako den posvěcení chrámu. V dalších obdobích docházelo již jen k menším úpravám. V souladu s dobou to byla elektrifikace, ozvučení, vytápění a další. V letech 2007 a 2008 proběhla v lodi výměna opokové dlažby a při této příležitosti byl proveden archeologický výzkum lodní krypty. Byly zde nalezeny zajímavé funerální předměty, různé textilie, prapory, helmice a další, které byly po náležitém restaurování zařazeny do sbírek Muzea regionu Boskovicka a některé z nich jsou k vidění ve stálé expozici Boskovického muzea.